Pozor, kde jsem kamera? Kolegové, tvařte se, jakože se těšíte na představení. Tohle je pánská šatna. Tohle je taky pánská. Tohle je dámská šatna. No a tady je novopečený tatínek, Ondra. A Alžbětka, kolegyně. A tady se jde na jeviště. A tady už za chvíli... Tady už jsou prkna, která znamenají svět. Protože budeme hrát ajťáky, tak tady máme IT oddělení. Velké korporátní firmy Reinholm Industries. Tamhle zvukaři vzadu, osvětlovači nachystaný. Tak asi víc vám toho tady neukážu. A kde